Ben Kristovo už tento čtvrtek obsadí pražské Žluté lázně. Půjde zatím o jeho největší koncert a slibuje velkolepou show. Areál se otevírá v 17 hodin a koncert začíná v 7:30 večer. Matěj Rupert je po prodělání klíšťové encefalitidy snad už v pořádku, a tak mohli Monkey Business minulý týden odstartovat podzimní část turné Už si zaplatil daň z práva na život? Kdybyste je náhodou chtěli vidět naživo, tak můžete. V pátek v Mariánských lázních a v sobotu potom v Domažlicích.